Před demontáží displeje iPhone nahřeji a poté opatrně začnu displej oddělovat od rámu telefonu. Přední kameru a Face ID zakryji krytkami, aby nedošlo k jejich poškození. Demontuji zadní kameru a vyměním ji za novou. Poté aplikuji rozpouštěč pod baterii a opatrně ji vyjmu. Očistím zbytky starého lepidla. Na rám telefonu nalepím nové těsnění proti vlhkosti a vložím novou originální baterii. Na závěr provedu konfiguraci nových dílů a ověření jejich originality. Hotovo. iPhone opět šlape na 100% a může zpět ke svému majiteli.